Dobrý den, zdravím všechny smart učitele. Mé jméno je Martina Vokounová a v tomto videu bych vám chtěla ukázat flashovou animaci, kterou jsem objevila docela nedávno na stránkách Smart Exchange. Je to matematický trenér a je to můj obrovský pomocník, protože já mohu díky matematickému trenérovi nechat pracovat rychlejší děti samostatně u tabule, počítače nebo třeba z tablety a sama se věnuji těm pomalejším žákům. Takže pojďme se podívat, jak matematický trenér vypadá. Je to takováhle tabulka, která vám umožní generovat příklady, ať už na sčítání, odčítání, násobení. Můžete si tady vybírat velikosti těch tabulek a dokonce i hodnoty těch příkladů, v tomto případě sčítanců. Dál potom vidíte, že je možné zobrazit i větší tabulky, takže to jsme byli u násobení. Můžete si nechat vygenerovat jenom řadu, násobilku, a dávat příklady jenom z této řady. A tak dále, a tak dále. Takže já bych zůstala u toho násobení. Vyberu si třeba tuto variantu a nastavím si tady pomocí šipek, že nechám žáka pracovat po dobu 1 minuty. Potom už stačí stisknout tlačítko Go a tabulka automaticky vygeneruje příklady, které je potřeba dopsat pomocí klávesnice. Vidíte, že pokud mám správně, vidím zelenou fajfku, zpětná vazba funguje perfektně. V tabulce mám potom zaznamenán počet dobrých výsledků a špatných výsledků a v případě, když udělám chybu, tak se mi příklad zobrazí ještě jednou, dokud ho vlastně nevypočítám správně. Výsledky se mi v tabulce tímto způsobem zabarvují. Vidíte, kolik jich je správně, kolik špatně. A na konci testování se objeví takováto tabulka, kde máte procentuální úspěšnost žáka. Já už jsem si překlikla na tabulku 10x10 čísel, kde jsou vlastně všechny násobilky a využívám to například i k tomu, že si tuto tabulku zdigitalizuju, potom zakryju jednotlivá zelená čísla, my je postupně odkrýváme tím, že vlastně žáci vypočítají příklad, tak si mohou odkrýt a zkontrolovat správný výsledek. Ještě bych chtěla ukázat jednu věc a to, že vlastně žák si může sám výsledek v té tabulce najít. Takže pokud má příklad 8x3, tak začíná sloupečkem 8x3, 3 a vlastně je to, funguje to na principu hry lodě. Takže pokud najde výsledek, tak ten příklad se mu tady zobrazí. Věřím, že matematický trenér vám usnadní výuku a do vašich hodin přinese něco nového. U dalšího videa se těším na slyšenou.